Celkem 92 cyklistů se v sobotu 31. května sešlo na startu trati Zajíc-Cupu v Bohutíně. Bylo to o 10 více oproti prvnímu ročníku, který se konal v loňském roce. 92 cyklistů, z toho 10 dětí, vyrazilo na okruh, který byl dlouhý 36 kilometrů a jelo se hlavně v brdech. Trať vedla i přes dva brody, kde závodníci mohli přijet vodou a nebo kolo přenést přes lávku. Nejrychlejší a tedy první v cíli byl Jan Kec, který projel celou trať v čase 1 hodina 19 minut. Počasí Zajíc-Cupu opět velmi přálo.